náš nejlepší absolvent. Jsi mi povědomí, neznáme se. Zrodil se z pomsty. Zabil si mého otce. Snad víš, že obětujete mým bohům a ti mu dávají moc provádět černou magii. Sílil s nenávistí. Krev se musí splácet krví. Máme ho zabít hned? A nebo přivést živého? Mám s ním docela jiné záměry. Bojuju za to, v co otec kdysi věřil. Za to, co ty si zničil. Král Škorpion 2, zrod válečníka. V neděli večer na Nova Cinema.